Centrální bankéři možná naposledy v dohledné době zvýšili úrokové sazby. Zároveň varují, že inflace by mohla letos přesáhnout 8% a že ekonomika poroste méně, než se čekalo. Jak to ovlivní rozpočet? Naše první téma. Premiéři Česka a Polska se nečekaně dohodli na budoucnosti dolu Turov. Je to prohra a podraz Fialovy vlády na obyvatele, jak tvrdí aktivisté, anebo úspěšný krok, díky kterému skončí vleklý spor. S komentátorem a bývalým disidentem Janem Urbanem probereme kauzu dokumentů o vrbětické kauze, které nechal skartovat Pražský hrad. A nakonec si vysvětlíme několik cizích slovíček, co je influencer a za co dostává zaplaceno YouTuber. Jan Macák figuruje v žebříčku českého Forbesu 30 pod 30. Tak si počkejte, dobrý večer. 4,5% nová výše základní úrokové sazby. Zároveň je nejvyšší za 20 let. Rozhodla o tom Česká národní banka. Chce tak zpomalit inflaci, která v Česku roste rychlým tempem. Centrální banka taky zhoršila odhad vývoje ekonomiky pro letošní i příští rok. Celková inflace na počátku letošního roku dále výrazně vzroste a s přispěním všech složek překročí 9%. A první trojice hostů událostí komentářů Jan Skopeček, místopředseda sněmovny. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Patrik Nacher, místopředseda poslaneckého klubu Hnutí ANO. Dobrý večer. Pěkný večer. A Jan Hrnčíř, místopředseda rozpočtového výboru za SPD. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak máme těch témat spoustu, ale začněme tím aktuálním, a to je Česká národní banka dneska zvýšení úrokových sazeb na nebývale vysokou úroveň, když se na to podíváme z historického pohledu. Pane Skopečku, vaše hodnocení toho dalšího skokového růstu úrokových sazeb? Tak já souhlasím s tím, že Česká národní banka musí zvyšovat úrokové sazby, protože říkat, že inflace nevadí, že inflace sama odejde a že inflace není problém, prostě pravda není. To je vážný ekonomický defekt, projev nerovnováhy. Inflace prostě znamená, že dlužníkům ubývají dluhy, vůči věřitelům to není fér. Je to opravdu ekonomický problém, který může poškodit celou ekonomiku, pokud se vymkne z rukou. A pokud by Česká národní banka nezasáhla, tak podle mého názoru zbortí inflační očekávání. My budeme počítat s tím, že v těch nadcházejících letech bude inflace kolem těch 6-7-8%, někdo mluví už o dvouciferném čísle, a to je určitě špatně, protože bychom to začali zapisovat a počítat do svých smluv, do své cenotvorby, a ta inflace už bychom se nikdy nezbavili, nebo nezbavili v poměrně dlouhém horizontu. Tudíž já souhlasím s tím, že Česká národní banka příliš mnoho jiných cest, jak s inflací bojovat, nemá. Nicméně s čím nesouhlasím, tak je ta razance a ta rychlost, se kterou Česká národní banka k tomu zvyšování úrokových sazeb přistoupila. Mnozí odborníci, mnozí ekonomové hovoří o tom, že tohle se projeví až dejme tomu v polovině příštího roku, kdy už to, se očekává, že ta inflace naopak bude výrazně nižší než těch 8%, se kterými se počítá. To tak je, skutečně. No má to Česká národní banka vždycky prostě počítá nebo dělá kroky v horizontu roku a dál. Tím, že zvýší dneska úrokové sazby, tak ovlivní tu inflaci maximálně nebo minimálně za rok. Možná ne, ale je to jisté, ale podle mého názoru nebyla nižší i bez toho, to je moje otázka. Podle mého názoru to Česká národní banka dělá právě z toho psychologického efektu, aby ukázala, že se ona sama nechce s tou inflací smířit. Konec konců Česká národní banka má svůj inflační cíl ve výši 2%, což je dneska mnohonásobně překročeno, a ve chvíli, kdyby nic nedělala, tak říká, že na ten svůj cíl absolutně rezignuje. A že skutečně lidé mohou počítat s těmi s tou vysokou inflací i v budoucích letech, a to bychom už se jí inflace nezbavili. Já si cením na České národní bance to, že k tomu přistoupila, že má v tomto smyslu víc odvahy než Evropská centrální banka, která je v zajetí toho, že přesto, že inflace v Evropské unii také je nadprůměrně, že by Evropská centrální banka podle všech ekonomických teorií také měla přistoupit ke zvýšení úrokových sazeb, tak to nemůže udělat z titulu toho, že by potopila některé předlužené státy Evropské unie. Což je i poměrně velký problém v měnové politice, že měnová politika přestává být nástrojem pro cenovou stabilitu, ale stává se nástrojem pro záchranu předlužených států. No, když jste to vytáhl, tak já jenom bych poznamenal, že v eurozóně je ta inflace kolem 5% v průměru, to znamená nižší. Ale úrokové sazby jsou tam nižší než u nás také. I Evropská centrální banka počítá s tím, že ta zdravá inflace je kolem 2%. Tak, ale to, že to nemá vetknuto, neznamená, že se o to nesnaží. Pane Nachere, váš předseda Andrej Babiš napsal na Twitteru: teoretici z ČNB odtržení od reality pokračují v destrukci naší ekonomiky a prosperity občanů. Vidíte ten dnešní krok podobně jako on? Já jsem to popsal jinak na Twitteru, tak si dovolím tam replikovat svůj na to pohled. Já s tím teoretickým popisem kolegy Skopečka, jak se popisuje inflace, souhlasím. Ale tady se musíme podívat, jaká ta inflace tady je.
A z drtivé většiny je to inflace dovezená. Dám příklad. V momentě, kdy se tady ten konflikt, který je Ukrajina-Rusko, prohloubí, hrozí, že se přeruší dodávky plynu, hrozí zvýšení cen plynu. Zvýšením cen plynu samozřejmě hrozí dodatečně zvýšení cen veškerého zboží, služeb a podobně. To bude mít velký vliv na inflaci. No a teď přijde ČNB a řekne, podívejte se, všechno se zdražuje, inflace, táhne to inflaci nahoru, tak co, tak my zase přitohneme a dáme to o dalších 0,5% bodu nahoru. To znamená, že ti lidé pak jsou trestáni dvakrát. Budou platit více za energie a zároveň se jim zdraží hypotéky, úvěry, protože tam to samozřejmě dojde, doputuje první. Samozřejmě se to zlepší i věřitelům, že všem nám, kteří máme třeba spořící účty, tak se zvýší úroková sazba, ale tam je to s určitým zpožděním a ještě k tomu ne o takový skok. To znamená, že tady v tomto případě to, že je na 4,5% a je to nejvyšší úroková sazba od roku 2002, podle mě je to překotné. Když jsem se dneska díval, tak Bank of England zvýšila o 25 bazických bodů na 0,5%, ECB neudělala vůbec nic. To znamená, za mě ty skoky, taky bych to zvýšil třeba i v minulosti, ale o těch 25 bazických bodů prostě postupně. Ale jednou o 1% bod, pak o 0,75, teďka znova o 0,75. Ty skoky jsou velké a bude to mít podle mě velký důsledek. K té Evropské centrální bance, jenom pokud se to dneska sledoval, tak v tom aktuálním prohlášení už, když čtete mezi řádky, tak je jasné, že se k tomu ECB nestaví tak striktně, jako se k tomu nezvyšování jako dříve. To znamená, lze očekávat, že v budoucnu možná se s ním pohne. Ale dostaneme se k tomu. To je důležitá věc. Pane Hrnčíš, že váš pohled, krok České národní banky správným směrem nebo ne? Je pravda, s tím souhlasím tady s předřečníky, že ta Česká národní banka v podstatě v té své monetární politice nemá příliš nástrojů, jak ovlivňovat, dejme tomu, inflaci. Nicméně ta inflace, jak už tady zaznělo, skutečně je způsobená ani ne tak, že by utráceli naše domácnosti příliš, protože to není ten problém. Když zdražím úvěry, což ta Česká národní banka svým rozhodnutím udělala, zdražila úvěry, zdražila hypotéky lidem, to znamená, dopadne to negativně na lidi, kteří splácí třeba konční fixace a tak dále, to znamená, budou muset platit výrazně víc, třeba, já nevím, o 3% a podobně, když si vezmete, průměrná hypotéka je u nás asi 3 miliony 400 tisíc korun, když si vezmete, že třeba se jim zdraží o 3%, tak si vezmete, že to je bratru 100 tisíc korun na úroky ročně. To mi jenom poznamenal, to se, že není úplně 100% shoda mezi odborníky, do jaké míry je to domácí poptávkou hnané a penězi, které... Ale když se podíváte, domácnosti... Je to zahraniční, domácnosti, nepadluje na tom jednota. Tak ano, domácnosti, ale prostě fakta. Domácnosti před covidem a dneska, tak mají uloženo asi 500 miliard navíc. Daňoví rezidenti obecně, to znamená podnikající osoby, tak zvýšili vlastně úložky ze 4,5 tisíce miliard na 6 tisíc miliard. To znamená, skutečně ty peníze se neroztočily v té ekonomice domácí, že by tu inflaci vyhnali. A ta inflace je dovezená ze zahraničí, zejména zdražováním energií, to znamená růstem emisních povolenek a další věci. Minutou, že na tom nepanuje schoda, do jaké míry je ten poměr domácí-zahraniční. Ano, ještě chci říct na závěr, a ukázalo se to, že to, když se odpustilo DPH v listopadu a v prosinci, tak skutečně to mělo dopad, že ta inflace se snížila tím, že se odpustilo DPH na energie ten domácnostem, to znamená, zafungovalo to. Když to, co dělá Česká národní banka, skutečně možná zafunguje za rok a půl. Dobře, tak mi řekněte, ale zdražuje to úvěry. Dělala, pokud by měla své zástupce v centrální bance, nebo pokud by jste rozhodovali o tom, o měnovém, tak, samozřejmě, já to říkám s nadsázkou, samozřejmě, říkáte, že centrální banka dělá něco, co dopadne ne, těžce na obyvatele, mě by zajímalo, co byste dělali vy. Tak, ten efekt, který bychom si od toho mohli slibovat, že to pomůže zkrocení inflace rychle, si myslím, že nepomůže. Ta Česká národní banka, ano, ona musí v této situaci zvedat ty úroky, ale jak už tady zaznělo, ne s takovou razancí. Myslím si, že to je zbytečné, že budou potrestáni skutečně obyvatelé, občané a ti, co mají hypotéky, co mají úvěry. 450 tisíc nových exekucí za loňský rok bylo zahájených a myslím si, že tohle pomůže zase k zvýšení exekucí u nás a to je problém. Ale co mě vadí, že vláda, ta nedělá nic. Vláda by se měla snažit o to, aby řešila růst cen energií, aby nějakým způsobem... Čím ona přišla vlastně? Pomáhá lidem tím, že je posílá na úřad práce do fronty, aby pokud nemají peníze na zaplacení těch energií, aby si podali odávky. Dovolte, abych řekl, že o měnovou stabilitu tady pečuje Česká národní banka. Když si vezmete, že cena těch energií, poslední věta, cena těch energií vyrostla právě proto, že se zvedla cena emisních povolenek, což je v podstatě dodatečně uvalená daň, nic jiného. Staly se z toho cenné papíry, které dneska skupují penzijní fondy a český důchodce to zaplatí v drahých cenách energií.
a přispívá důchodcům do Ameriky, ano, do Německa. Prostě to je tento realita. Argument by se vláda zasáhla, pomohla by víc než pane Skopečku, prosím, jste chtěl reagovat jenom. Tady zazněla spousta věcí, tak to, že jsou dneska úrokové sazby i České národní banky vyšší, jsou to nominální sazby, také se musíme podívat na to, jaká je inflace. Reálná úroková sazba je stále v mínusu, když odečteme tu inflaci, čili porovnávat dnes vyšší nominální úrokovou sazbu při vyšší inflaci je absolutně něco jiného, než když porovnáváme zpátky úrokové sazby v době, kdy byla inflace nižší. Čili to číslo samo o sobě nic neříká, když od toho neodečteme tu inflaci. Čili i dneska při tom zvýšení těch úrokových sazeb je měnová politika stále velmi uvolněná, stále velmi expanzivní, protože stále tu máme vlastně reálné záporné úrokové sazby. Takže to si připomeňme. Druhá věc, poškozování lidí v české ekonomice, a platí to jak u domácností, tak u podniků dokonce, což je zvláštnost, stále přetrvává větší míra úspor než úvěru. My jsme ekonomika, náš bankovní systém je charakteristický tím, že máme více úspor než úroku. A inflace samozřejmě znamená redistribuci bohatství směrem od těch, co mají naspoříno, k těm, co jsou dlužníci. Takže kdybychom nic nedělali s inflací a nebojovali proti ní, tak dál podporujeme tuto redistribuci od střadatelů k věřitelům. Takže je to, kolegové, úplně opačně než říkáte. To je druhá. Třetí věc. Dneska v té reálné ekonomice ty podniky, pro ně není zas takový problém finanční náklad. To množství, ten obrovský objem peněz, které centrální banky natiskly, vyprodukovaly, na tom trhu je tolik peněz, že i to zvýšení úrokových sazeb ze strany centrální banky se neprojeví ve stejné míře v tržní úrokové sazbě, za které si ty podniky budou půjčovat. Opravdu není problém dnešní ekonomiky to, že bychom měli drahé úvěry a podniky se nemohly půjčovat. To určitě není brzda naší ekonomiky. Čili já jsem zase, že s tou inflací se fakt musí něco dělat a že se strašlivě podceňuje. Chápu, že třeba kolegové z hnutí ANO proti tomu nemůžou bojovat, protože i tou expanzivní fiskální měnovou fiskální politikou, kdy od roku za poslední 4-5 let vzrostly veřejné výdaje o 600 miliard korun. Z 1,2 bilionu na 1,8 až 1,9 bilionu korun. To je samozřejmě obrovská další vzpruha inflaci ze strany fiskální politiky a předchozí vlády. A to je třeba ten příspěvek, který teďka se snaží udělat naše vláda v tom, že i ta fiskální politika začne být restriktivní a přestane přifukovat tu inflaci, která se stává opravdu velmi vážným ekonomickým problémem, který může mít i velmi složité sociální důsledky. Pane Nachr, vy tam máte seznam už bodů, který jste si činil, když vaši kolegové hovořili, ale já vám přesto položím otázku, než to začnete číst. A sice zda připouštíte to, že ta vysoká inflace je také dílem způsobená přidáváním peněz a různým plošným rozdáváním peněz před volbami. To, co má, to, co dělal hnutí ANO. Tak částečně ano. Ale když se podíváte, tak máte různé parametry, kterými se to dá měřit. V momentě, kdy tady ta byla nízká úroková sazba ze strany ČNB, tak i přesto byli jsme jedna z mála zemí, jak bylo tady řečeno, kde jsme měli větší úložky, než byly úvěry. Za poslední rok se ty úložky, jak bylo řečeno, zvedly o 500 miliard, dneska jsou 3,2 bilionu, což je rekordně od revoluce. To znamená, že i ty zvýšené platy nešly do toho, že by ty lidi to hned jako utráceli a právě proto, že ty zvýšené prostředky skončily většinou na těch účtech, proto jich je tam rekordní množství, takže to nešlo zpátky někde, kde by se rozjela ta inflace. Neroztočila se ta inflace, protože jsou zároveň rekordní úložky ještě před tím zvýšením těch úrokových sazeb. To znamená to, dodatečné zvýšení úrokových sazeb už nezvýší jakoby ten apetit těch lidí to mít tam uloženo, protože už tam mají uloženo vlastně maximálně, co mohou mít. A to je jedna věc. Naopak, ono díky tomu, že vlastně ta inflace je z drtivé většiny dovezená, já neříkám, že to je jenom dovezená, aby jsme si rozuměli, ale z drtivé většiny, tak se těm lidem zdražuje život. To znamená, že oni potom to, co se jim přidalo na těch platech, tak právě vydávají tu na energie, tu na benzín, který zdražuje, tu prostě na další služby, které se globálně zdražují. Tím já neříkám, aby mi to nikdo nevkládal, jak jsem se napsal, bojovat s inflací. Ano, je potřeba bojovat s inflací, ale nejdřív je potřeba najít tu příčinu té inflace. A ne, že prostě budu jenom mechanicky každý měsíc to zvedat. Já by vám neutekla mezi tím, ale příliš o 75. Zjistíte, co je přesně příčinou bazických bodů. Ne, prostě ty čísla za mě
jsou jasná. Já moc nerozumím, proč kolega takhle hájí to rozhodnutí centrální banky. My bychom se shodli, doufám, a takhle jsem myslel, že kdyby to centrální banka zvedala o 25 bazických bodů při tom každém rozhodnutí, tak jsme dneska někde na těch 3%, tak je to, řekněme, přirozený postoj centrální banky, zatímco tyhle ty skokové nárůsty, jak říkám, první se to objeví u hypoték a u úvěrů. Ale přece... Teprve poté s určitým zpožděním a mnohem v menší míře u vkladů. To znamená ta ochrana těch peněz věřitelů, jak tady o tom mluví kolega. Je to vlastně, já to řeknu jinak, je to to samé jako u benzínu. Když klesá cena ropy, tak my tam to zlevnění vidíme opožděně a méně, než když roste. To je tam vidíte na těch pumpách hned. A přesně o tu cifru. A o tom se tady bavíme. Pane Skopečku, jednu větu, jak pan Hanší dostane taky prostor. Prosím, oddělujme diskuzi o růstu cen v jednom segmentu energetickém a třeba i dopadu na jiné ceny a oddělme to od diskuze o inflaci jako o celkovém růstu celé cenové hladiny. To prostě je základní jako ekonomický rozlišení a pokud tohle nerozlišení, tak nemá cenu se dál bavit. Inflace jako růst cenové hladiny je způsoben tím, že je prostě velké množství peněz v ekonomice, které neodpovídá růstu hrubému domácímu produktu. Ty nůžky se díky expanzivní měnové politice, jak u nás, tak zejména ve světě, neuvěřitelně otevřely. A to množství peněz, které centrální banky natiskly, tak levné úrokové sazby, tak nízké úrokové sazby, prostě způsobily inflace. A pokud se s tímto něco neudělá, tak nikdo nemá šanci zmáknout. Ale o natíštěných peněz, vrtulníkových peněz, já tady nehovořím. Já hovořím, že třeba se o příčinách inflace. Naše dva subjekty schválili třeba zrušení superhrubé mzdy, takže lidem zůstalo o nějakých 100 miliard víc v jejich peněženkách a to se shodneme, že je v pořádku. Takže vy teďka... V pořádku, ale je dost pravděpodobné, že to přispělo k růstu inflace. Hlasovali jsme pro to oba dva. Já říkám, že to je v pořádku a kolega teďka bude vyčítat, že mají ti lidé víc peněz. Pane, já to nevyčítám. Je to proinflační faktor, jako třeba přeřátý trh práce. Ale hlasovali jsme pro to oba. Ano, to jste hlasovali, to máte pravdu. Ale jak jsem říkal, prostě tady se nestalo to, že by ti lidi ty peníze do té ekonomiky pustili naraz, že by to roztočilo inflaci. To se prostě nestalo. To jsme se shodli, že ty úložky skutečně. Jo, a teď nemůžeme říct prostě, že tady všichni lidi mají příliš mnoho peněz a to je problém, proto to vyhnalo inflaci a je potřeba ty peníze sebrat. Jako vysvětlete těm, co mají teď refinancovat hypotéky a budou platit o 10 000 měsíčně splátku navíc. Jako jo. Můžete ty ekonomické teorie, ano, v pořádku. Jo, na vysoké škole. Ale prostě ta realita je jiná. Ne. Prostě je to dopad jednak přerušení dodavatelských řetězců, to zvedá ceny samozřejmě, protože nedostatek kde čeho, prostě všechno se spožďuje, to znamená, roste cena, když je toho málo na trhu. Ne, že hodně peněz, je málo zboží na trhu, dostupnost je horší. Energie se zvedají. Jedna věta. To, že jsme v posledních letech měli takhle extrémně nízké úrokové sazby, které samozřejmě byly výhodou pro ty, co si chtěli půjčit, je pravda. A podívejte se zpátky, za kolik si podniky půjčovaly před 10 i méně lety, za kolik byly hypotéky, jaké ty úrokové sazby byly. To prostě to mimořádné období, které jsme žili poslední roky, kdy ty úrokové sazby byly mimořádně nízké a není to normální věc. Prostě peníze nejsou zadarmo. Pojďme dál. Vzácné a nemůžou být zadarmo. Dvě třetiny z vás tady zmínili Evropskou centrální banku. A mě zajímala věc, která se právě váže k euru. Naše inflace je nad průměrem eurozóny. Zhruba o 3%, pokud bude 8% letos a zůstane to v eurozóně kolem 5%, tak je to prostě o 3% výš. Naše úroky jsou vyšší, než jsou v eurozóně. To znamená, že úvěry, včetně hypoték, jsou pro lidi hůř dostupné, pro firmy taky. Některé firmy přecházejí na úvěry v eurech, protože se prostě na to už nemůžou dále dívat. Nejsou tohleto všechno argumenty, které nahlodávají ten pohled, že zejména v době krize je koruna tou měnou, kterou bychom si měli ponechat. Pane Skopečku. No, za mě určitě ne, protože ztrátou měnové politiky bychom ztratili jakýkoliv nástroj s inflací ale doma bojovat. Ale jsme v těchto základních parametrech na tom hůře. V době, no tak to je nějaká, je taky potřeba se podívat na další časovou řadu, uvědomit si, že celková cenová hladina v České republice je mezi 60 a 70% průměru eurozóny. A zatímco v té ekonomické úrovni na hlavu, HDP na hlavu se blížíme, jsme kolem 80%, tak v té cenové úrovni jsme níže a budeme muset i s tou cenovou úrovní postupně k těm vyspělejším
našim zemím postupovat. Takže to není nic mimořádného a my budeme mít dlouhodobě vyšší inflaci než v zemích, kde už ta cenová hladina je vyšší. A kdybychom přijali euro, tak ten růst inflace bude ještě rychlejší, protože dneska se tam pohybujeme dvěma kanály, kurzovým a inflačním, k té vyšší cenové hladině. Ve chvíli, kdybychom přijali euro, tak ten kurzový kanál ztrácíme a veškeré to dohánění vyšší cenové hladiny Evropské unie bychom museli dohánět pouze prostřednictvím vyšší inflace. Takže to je určitě argument, který pro euro nehraje. V čem je výhodné mít korunu? Tak tady já souhlasím s kolegou, tady v tomhle jsme na jedné lodi, protože vemte si, že tím posílením té koruny vlastně zlevníte ten dovoz, to znamená zlevníte tu dovezenou inflaci. Kdyby k tomu ještě centrální banka prodávala výnosy z devizových rezerv. A to je, ta je podstatná součást našeho hospodářství. Jasně, ale teď se bavíme o tom, jak řešit tu inflaci. Jestliže se shodneme z většiny, ne úplně z většiny je to dovezená, tak posílením koruny zlevníte ten dovoz, to znamená, že zatlačíte na tu dovezenou inflaci. Když se podíváte, tak u nás sice máme korunu, ale za poslední 3 roky, jestli jsem se dobře díval, nemám to tady, bych nevěděl, že budeme v takovém detailu, tak jsme na hlavu v HDP předběhli Portugalsko a Itálii. A přesto, že máme korunu. To znamená, že mít euro opravdu neznamená, že to je nějaký zázrak jako na počkání. A za mě je to tak, že se to z toho ekonomického, možná logického spojení vyspělých států, který byl na začátku, bych řekl tak 6 až 8, které jakoby k sobě ekonomicky pasovali, tak se z toho stal politický projekt. A to, že české firmy začínají obchodovat v eurech, protože to je pro ně výhodnější, to pro vás není argument? Ne. A co byste jim řekl těm firmám? Já zase znám firmy, které jsou rádi, že mají korunu. To je jako podle toho, koho se zeptáte. Ne, ale u těch firm je to soukromý rozhodnutí. Já jenom připomínám, že v Maďarsku v minulých letech, kdy si brali lidé hodně hypotéky v eurech a nastal pak změna kurzu, tak s tím měli doznačný problémy, čili je to i nějaký risk a je to skutečně na těch firmách. Ale ještě poslední věta. To mimo jiný krásná ukázka je přece srovna Českou republiku a Slovensko. Slovensko s eurem jako nekonverguje v ekonomické úrovni k eurozóně, naopak se ty nůžky trošičku rozevírají, naopak Česká republika s korunou dosahuje té konvergenci dohánění mnohem lepších výsledků než Slovensko s eurem. Tady jsme asi s kolegy ve shodě, v podstatě mít euro neznamená automaticky vyšší prosperitu, nižší ceny, ale ztratíte prostě nástroje té monetární politiky. Bylo to vidět samozřejmě v tom Maďarsku, Lotyšsku a tak dále, že obrovský problémy, pokud někdo se pustil tím směrem. Ale dneska ty firmy, oni mají zajištěná kurzová rizika, není to až takový problém. Ten efekt toho růstu těch sazeb tak samozřejmě láká spekulativní kapitál, že to znamená, ta koruna skutečně tím posiluje výrazným způsobem. Takže se nám zase zlevňují dovozy komody, tak zase my to poměrně hodně dovážíme, že energeticky jsme závislí na dovozu zase 100%. Pane Skopečku, pojďme se posunout jenom, protože už nemáme příliš mnoho času, pojďme se podívat jenom rychle na rozpočet. Může ta dnešní předpověď České národní banky, ten nižší růst ekonomiky, o kterém jsme dosud nehovořili, vyšší inflace, může se to promítnout do přípravy rozpočtu? I po dnešku platí, že budete cílit na těch 280 miliard schodků? Slib je úspora 80 miliard. Díky předpovědi slušnějšího ekonomického růstu oproti předcházejícím prognózám se počítá s vyšší příjmovou. Vyšší inkasem. Dnešní prognózy jsou nižší, tak maximálně nebude to dodatečné inkaso tak vysoké, jak třeba vypadalo ještě před pár týdny. To znamená, že bude vyšší schodek. Na straně druhé těch 80 miliard je jasný závazek a pokud to ta příjmová strana vylepší v uvozovkách ještě na lepší číslo, bude to jenom dobře, ale těch 80 miliard určitě zvládneme. Pane Nachere, vy už máte sesumírované výhrady vůči tomu rozpočtu, který bude předložen, co nevidět do poslanecké sněmovny? Tak nemáme, protože jsme ho neviděli. Já jsem člen rozpočtového výboru a my tam zatím probíháme všechno možné. Teďka jsem tam zpravodajem zákona o platebním styku, což je docela důležitá věc jako pro spotřebitelská, ale rozpočet samotný jsme neměli, ani nemám informace, kdy bude. Takže až bude, tak řeknu, tak teďka nebudu kritizovat za každou cenu, jenom připomenu, že to rozpočtové provizorium prostě není jen tak a že vlastně z toho původního slibu, že to bude relativně rychlé a bylo jasné, že to nebude rychlé, tak jsme dneska někde, že celý první kvartál bude hospodařit Česká republika pomocí rozpočtového provizora, což nevím, jestli v době covidu čerpání různých kompenzací, dotací a podobně, kdy teďka odpadávají jedna věc za druhou, protože není možné je financovat v době rozpočtového provizora, prostě to není možné. Kdyby to bylo možné, tak to není nejdůležitější zákon roku.
roku. Tak je otázka, jestli ta úspora, pokud tam nějaká bude, my zatím, je taková paní Kolombová, zatím se o tom mluví moc a není vidět kde, tak pokud tam nějaká bude, jestli to vyváží to, že tady budou 3 měsíce rozpočtové provizorium. A to bude ještě velká debata samozřejmě, pane Hrnčíři, budete obstruovat rozpočet stejně, jako jste obstruovali pandemický zákon? Tak my jsme obstruovali pandemický zákon, protože to je prostě zákon špatný, omezuje výrazným způsobem ústavu zaručení práva lidí, to znamená, takového zákona vůbec ne, to vůbec nespadá, zavádí drakonické pokuty pro lidi. To znamená, já nedokážu říct, jakým způsobem se posadíme k rozpočtu. Zatím víme jenom to, že se navýšily příjmy asi o 61 miliard, takže už se nemusí hledat taková velká úspora, že si pomůžeme příjmy. Takže skutečně, ale to je všechno, co o tom rozpočtu víme, netuším, jak bude vypadat, takže nedokážu teď říct, jak se zachováme, o tom se určitě budeme na klubu bavit a radit samozřejmě. Pane Skopečko, vy jste připustil, že to obstruování při pandemickém zákoně ze strany zejména Tomia Okamury bylo způsobeno mimo jiné možná také tím, že nedostalo místo předsednické místo. Pokud by v tomhletom pokračoval, byli byste ochotní o tom uvažovat? Jakože za vydírání v poslanské sněmovně, že bychom, ne, jakože za možný že bychom zvolili zástupce SPD místo předsedů, aby to tak, to fakt ne. Ne, já to říkám trošku nadsázkem, jede hlavně o to, ne, já si myslím, že obstrukce ze strany, to znamená s oběma pány, kteří tady zastupují ANO a SPD, jste schopni se dohodnout na nějaký modu vivendi, abyste se vyhnuli tomu, co jsme viděli v minulých dnech. Já, protože jsem místo předsedou poslanské sněmovny, tak jsem byl někdy v průběhu noci na jednání s předsedou hnutí SPD a s dalšíma předsedama ostatních politických klubů v poslanské sněmovně. A my jsme se férově pana předsedy ptali, jakým způsobem, jestli existuje nějaká šance na dohodu, abychom tu sněmovnu zprůchodnili, abychom pandemický zákon doprojednali, aby i kolegové mohli případně přednést pozměňující návrhy, jestli máme počítat s 2-3 dny s týdnem. Pan kolega nebyl na té schůzce schopen jakkoliv se domluvit, tam nebyl zájem na jakékoliv dohodě. Čili z naší strany ta ambice byla ze strany SPD nebyla. Nakonec to nedopadlo tak strašně, nenocovali jsme tam týden, nicméně, já řeknu, já považuji obstrukce za legitimní součást parlamentního boje. Na straně druhé, když nastoupí opozice, která na začátku říkala, že bude věcnou, konstruktivní, od prvního okamžiku, od voleb tímto způsobem. Když si vzpomeneme na projednání důvěře vládě, nejdelší v historii obstrukce u prvních zákonů, tak si myslím, že to je špatně. A ještě, když se pobavíme o tom, jakou úroveň ty obstrukce měly, a co tam kolegové byli schopni na ten mikrofon říkat, tak to už je potom na obrázek. A zvlášť si ten obrázek udělá každý občan. Stojíte o nějakou dohodu s vládou, jak postupovat sněmovně, abyste se vyhnuli takhle nekonečným obstrukcím, nebo ne? Ano, zaprvé bych jako chtěl vysvětlit, jaké jsou ty obstrukce. Ale prosím jenom velmi stručně, protože lidé se na to ptají. Jo. Zaprvé můžou být obstrukce, že se berou pauzy na klub uměle. Pak jsou obstrukce, že se tam čtou věci, které s tím vůbec nesouvisí. A v minulém volebním období to takhle bylo. Na současná koalice, bývalá opozice na to zapomíná, tam četli směrnice Evropské unie, které vůbec nesouvisely s tím bodem. No, a pak je to o tom také na té druhé straně. My jsme třeba tu obstrukci teďka neměli. Naše všechny vystoupení byla věcná. Já doufám, že to tady kolega potvrdí. Hnutí ANO se chovalo korektně. Tak, takže, a já se třeba dívám, jo, třeba stavební zákon zabral 31 hodin, my jsme teďka jednali 36 hodin. Jenže vtipné je, že ten stavební zákon se projednával 306 dnů, zatímco my jsme těch 36 hodin vlastně zvládli v těch 2 dnech. Co tím chci říct, že tenkrát prostě my jsme respektovali jakoby tu obstrukci jako právo koalice, jako opozice, že když končil jednací den v 7, tak končil v 7. Zatímco tato koalice to válcuje v tom, že řeknou, my tady prostě budeme do té doby, dokud by se neunavíte. Tohle úplně na nějakou dohodu nevidím, ale fakt, tam, přece, pane kolego, pamatujete si, kolikrát jsme odcházeli z poslanecké sněmovny nad ránem v minulém funkčním období. Jako fakt neříkejte, že jsme nejednali do noci. Pamatuju si, že nocování v poslanecké sněmovně bylo opakovaně. Omlouvám se, čas nám vypršel, ale já doufám, že v této debatě budete pokračovat třeba i v předsálí. Jenom chci říct, prostě, že my jsme legitimně podle jednacího řádu jednali, a jestli někdo cituje důvodovou zprávu k zákonu, aby mu bylo odemknuto slovo tady právě kolegou Skopečkem, že to není k věci, to je nesmysl. A zákon prostě, který zavádí pro lidi milionovou pokutu, že nemají zasazenou roušku. No prosím vás, to prostě nechceme. Děkuji vám všem třem, že jste byli. Ne, děkuji vám všem třem, že jste byli hosty dalších komentářů, pánové. A budu rád, když se k tomu dostaneme ještě někdy, jenom už to nebude dneska. Díky moc. Děkujeme za pozvání, hezký večer. Hezký večer.